Ahoj Ostravo, já jsem Honza Kuchař z Brna. A jdu vás naučit, jak poslat e-mail. Takže, jak jako začít, jo? Jakože vezmu e-mail, teďka udělám si mailer, strčím e-mail do maileru, odešlu to, to si vezme SMTPko, ten e-mail strčí do obálky, přijme ten e-mail s obálkou, předá ho nadřízenému SMTP serveru, ten to doručí přes MX server tomu cílovému a přijme tu zprávu a máme hotovo. Tak děkuji za pozornost. Tak, a nebo vlastně ne, no. Předpokládám, že asi všichni máte vlastní doménu. A já jsem si všiml takové jako nepříjemné věci, třeba na Forbesi nebo na Vedosu. Tak když si člověk prostě koupí novou doménu, tak výchozí nastavení DNS je asi tak jako úplně to nejhorší, co tam může být, protože je tam prakticky vždycky nějaký A záznam, který říká, tenhle web bude na nějaké IP adrese, a to je v podstatě všechno, co tam je. No jenomže to znamená, že z téhle z té domény může kdokoliv, ale jakože úplně kdokoliv na internetu poslat e-mail. A ten e-mail bude validní. A to je problém, protože když se tak nás jako člověk registruje domény a nenastaví to, tak prostě potom z toho chodí spamy a potom z toho má problémy on a ještě ti příjemci. Další cílovka tady tohle z té přednášky mělo být teda všichni, kdo to posílají z nějaké aplikace, protože i z té aplikace se to dá posílat špatně. A taky by vás to mělo zajímat, pokud máte váš doménový koš a tam vám chodí nedoručenky zpráv na e-maily, které jste neodeslali. Pak máte pravděpodobně něco špatně nastavené, protože někdo úplně z jiné strany zeměkoule z vaší domény posílá e-maily na adresy, které třeba vůbec neexistují a vám se pak vrací ty nedoručenky, protože nikdo nebyl schopen poznat, že ten e-mail prostě byl jako blud. Takže takhle jednoduchý to nebude, protože spam. Totiž tady tenhle ten model, to je popis toho, jak funguje SMTP protokol. To je, jmenuje se to Simple Mail Transfer protokol, tak je to opravdu simple. Prostě vždycky se to akorát vezme tu adresu tu na té obálce, vyhledá to podle MX záznamu tu doménu, najde si to IP adresu toho SMTP serveru, připojí si to na něj a doručí to. Je to neskutečně jednoduché, když člověk má obyčejný telnet, tak stačí napsat prostě váš smtp.cz mezera 2025 a normálně vám to napíše hello, vy napíšete ehlo a posíláte e-mail. Je to fakt jednoduchý, úplně krásně to funguje. No a nějak se z toho simple mail transfer protokolu stal trošku jako nesimple transfer protokol, protože sice ten protokol sám o sobě je jednoduchý, ale pokud chcete poslat e-maily bezpečně a správně, tak v podstatě byste měli vidět, co tohle všechno jako znamená a mě to nějak aspoň trochu podchycený. Takže to já to zkusím nějak projít a když nebude něčemu rozumět nebo nebude jasný, co to, jako kde to je, tak se prosím ptejte hned. Já jenom takovou dovysvětlivku. To SMTP má jako krásně zpracovanou analogii s reálným světem, takže já když někomu chci poslat dopis poštou, tak prostě vezmu dopis, pero, napíšu tam, komu to píšu, ten dopis, podpis a teďka vezmu ten dopis, zabalím ho do obálky a napíšu tam znova adresu a adresu odesílatele. A teďka mám vlastně dvě adresy. To je adresa, která je uvnitř toho dopisu a ta adresa, která je na té obálce. Ty dvě adresy nemusí být stejný. Takže já můžu mít jakoby v reálném světě, by to byl nějaký, řekněme třeba zaneprázdněný člověk, tak jménem ho napíše někdo e-mail a potom to odešle
pak to třeba předá agentuře a ta pošle e-mail, protože téhle firmě posílá, posílá poštu. Takže ty dvě adresy nemusí být shodné a taky se s nima musí potom nezhodně nakládat. Protože ta obálková, ta slouží k doručení, stejně jako na papírové poště, když to ta vnitřní zaslouží k nějaké prostě logické identifikaci. Když by té nějaké firmě posílala ty zprávy nebo dopisy ta agentura, tak mě vlastně nezajímá, že to posílala agentura, mě zajímá, kdo to jako psal ten dopis. Takže uvnitř té obálky je napsaný, kdo to jako reálně psal a v změnišku je napsaný, kdo to jako odesílá. Takže envelope from a message from není to stejný. Že první věc tam z toho seznamu, tak to je SPF-ko, caller ID a sender ID. Jsou to tři věci, v podstatě asi nejstarší tady z těch zabezpečovacích věcí k zabezpečení toho SMTPka. Tahle ta kontroluje IP adresy. Teďka si říkáte jako čeho, přece jak to funguje. Když ten SMTP server přijme tu vaši zprávu, tak on si rozhodne, že bude doručovat na ten finální server a v té chvíli si udělá lookup na MX záznam, což je normálně DSN záznam, který si přeloží na IP adresu, takže ten cílový, teda ten zdrojový SMTP server se připojí na ten cílový a ten cílový ověřuje, jestli ten zdrojový má IP adresu, která odpovídá té doméně, kterou říká, že zastupuje. A funguje to tedy tak, že vlastně, jak je tam ten envelope from, tak se z něho odštěpí ta věc za zavináčem a podívá se, zase udělá další DNS lookup a najde si TXT záznam, který odpovídá tady tomu formátu SPF1 a tam se podívá, co tam je napsáno. Teďka právě tady to, teďka to nastavení, co tady mám, to je takový, bych řekl, v podstatě toto můžete nakopírovat všude a budete to mít CCA zabezpečený a bude to fungovat na většině případů malých webů. Já zkusím to rozebrat. Tohle to Ačko znamená, že jo, to nevím vidět. To Ačko říká, že všechny A záznamy, které jsou na té doméně, tak mají povoleno odesílat e-maily. Jo, to znamená, všechny vaše web servery, tak z jejich IP adres se může na téhle z té doméně posílat e-mail. Potom je MX, to je všechny MX záznamy na té dané doméně můžou posílat e-mail, což docela dává smysl, když MXem se definují adresy mail serveru. A potom je tady poslední, vlnka all. To vlnka říká soft fail a all je jako všechno. To znamená, pokud to neodpovídá Ačku ani MXku, tak udělej soft fail, to znamená typicky hoď to do spamu. Tady se dá hodit i minusko, all, to je potom hard fail, to znamená, že ten e-mail vůbec nedojde. To úplně nedoporučuju, protože jsou tam některé edge casey, hlavně pokud má třeba někdo nastavený přeposílání e-mailů, třeba má prostě nějaký e-mail na seznamu a teďka používá Gmail, tak když se tam nastaví přeposílání, tak kdyby tam bylo to mínusko, tak mu to ty e-maily skartuje při tom přeposílání, protože najednou ten seznam, který by to přeposílal na Google, tak by se stal odesílatelem, ale odesílal by to z té původní adresy. To znamená vlastně, bylo by to prostě skartováno, protože seznam nemůže posílat zprávy z vaší domény. Proto doporučuji tam dát tu vlnku, většinou to úplně stačí. Taková trošičku jako zrada je v tom, že tohle to ještě si člověk může nastavit na jakoby root doménu, třeba naší firemní, griffard.cz, tak furt může někdo odeslat e-mail z test.griffard.cz, protože to DNSko je vázáno na tu konkrétní doménu. To znamená, doporučuji tenhle ten záznam vyrobit jakože na hvězdička.griffard.cz, na prostě jakoukoliv doménu, která patří do pod tuhle doménu, tak ať tam ten DNS záznam je a potom by to mělo být v podstatě v pohodě. Další věc je DNS PTR záznam. PTR je vlastně
reverzní vyhledávání v DNSku. Funguje to tak, že řeknete si nějakou IP adresu, třeba 8888, a ptáte se, kdo je na druhé straně. A ono to tu IP adresu překládá zpátky na DNS název, tak tady by vám to řeklo nějaký DNS server google.com. A tato věc se používá na, zase na další heuristiku. V podstatě všechno jsou to takové heuristiky, a to je jako hodně heuristika, na ověření toho mail serveru, kdy zase pokud se na váš mail server, na váš SMTP server někdo připojí, že chce vám doručit zprávu, tak vy se podíváte na tu jeho IP adresu, z které se on připojil, přeložíte si to na název toho počítače a podíváte se, jaký název on uvedl v té hlavičce hello. Jestli to odpovídá zase s názvem toho mail serveru. Je to taková další heuristika. Je to zvláštní a tahle věc podle mě jako moc nefunguje, nebo jakože nemá moc jako význam, ale pokud si ten PTR záznam nenastavíte, tak vám ty e-maily prostě chodit nebudou. Nevím proč, jako hodně mail serverů to ověřuje, podle mě to nemá moc význam teda ověřovat, ale je to tak, to je realita k dnešnímu dni. Další věc je DKIM podpis. Každý e-mail, který odejde z vaší domény, je potom automaticky podepsán. Tohle se děje na úrovni mail serveru. To znamená, vy vlastně v neté aplikaci prostě neuděláte jako, uděláte všechno stejně, vy akorát prostě se připojíte na váš nějaký SMTP server, tam se ta zpráva vlastně natlačí a ten SMTP server se na tu zprávu podívá, ověří si vás, že jako ta aplikace může odesílat a přidá tam podpis té zprávy. To znamená, vezme to tělo, udělá z ní hash a zašifruje to tady svým privátním klíčem. A veřejný klíč, protože je to asymetrická šifra, tak někde musí být uložený, tak se ukládá zase do DNSka. Takže ve vašem DNSku by měla být někde prostě váš veřejný klíč, to je začátek toho našeho. Teďka je tady další zrada. Protože to, že jste nastavili SPF a že jste nastavili DKIM, ještě neznamená, že to na tom vaší doméně opravdu chcete kontrolovat. Takže vy si to nastavíte, máte dobrý pocit z toho, že teď už teda to nemůže nikdo jako zneužít. A zrada spočívá v tom, že může. Vy dokud ne v dalších dvou protokolech, jeden z nich tady to ADSP, nenastavíte, že opravdu chcete, aby všechny e-maily, které nejsou podpsané DKIMem, tak aby se zahodily, tak pravděpodobně dojdou. Možná budou mít nějaký nižší skóre, nebo vyšší skóre na jako spam, takže bude možná vyšší pravděpodobnost, že nedojdou, ale jakože většinou dorazí. Když tady na tomhle ADSP, což kontroluje jenom DKIM, nastavíte to discardable, tak pokud dojde nějaká zpráva bez podpisu z vaší domény, tak bude zahozena. To ADSP už je teďka na ústupu, ale furt se to používá. Teďka spíš jde do popředí DMARC, který hodně tlačí Google třeba a vůbec tady ty velké služby. V podstatě si na tu vaši doménu nastavíte zase další DNS záznam, který se konfiguruje tady podle tady téhle z té tabulky, kde vy vlastně říkáte, co se má dít, pokud tři tečky, jo? A tam si teďka můžete nastavit, že chcete třeba soft fail na, že jakoby pokud projde SPFko, anebo pokud projde DKIM, tak je ta zpráva validní. Nebo chcete validovat oboje. A výborný na tom je to, že se to dá jako mnohem líp konfigurovat. Jakože třeba máte tady možnost nastavit si procent trafiku, který se tímhle s tím bude kontrolovat. Takže když jakoby si nejste jistí, jestli to máte nastavený dobře, protože to se prostě všechno jsou to takové jako heuristiky, tak prostě a chodí vám prostě miliony mailů denně, tak tam prostě nastavíte 1% a sledujete, jestli se to rozbije. A když ne, tak postupně prostě přidáváte procenta, až máte 100 a jako potom jste jako v pohodě. A jakože minimalizujete tím škody, což je docela dobrý, jako super testování, je to připravený na testování v produkci. Další věc, co tady je, tak je, co se s tím má dělat, pokud to pravidlo, které si tam definujete, tak neplatí. Jestli to karantín znamená, že to skončí ve spamu, je tam i jako discard, že se to úplně zruší ten e-mail. Asi to je to v té tabulce. Co je jako hodně zajímavý
A co nemá ten předchozí protokol, taky, že tohle jde debugovat. To je prostě skvělý a navíc z toho máte reporty. Protože ty velký mail servery vám posílají normálně každý den na předem definovanou adresu, kterou si tady nastavíte, tak vám posílají normálně přehled zpráv, které byly doručený, nebyly doručený, proč nebyly doručený a tak dál. Jsou na to, tuhle tu adresu si nastavíte do nějaké vaší schránky a pak se dá nastavit přeposílání na nějakou službu, která vám tyhle ty logy zanalyzuje a dá vám z toho krásné reporty. Třeba DMARC Analyzer nebo jsou ještě nějaký další. Když dáte do Google DMARC Analyzer, tak vám to něco najde. Jo, to jsem říkal, to je ta akce. Tady je ten vlastně takový celý životní cyklus toho e-mailu. Někdo vyrobí e-mail, pak, to budu ukazovat Míši, ať to na obou, vyrobí e-mail, odešle se to na mail server, ten tam vloží ten DKIM header, jo, což byl ten DKIM podpis, pak ten e-mail je vlastně odeslán na toho příjemce a teďka jsme na tom příjemcovským mail serveru. A ten je typicky, jakoby, to odeslání bylo celkem jednoduchý, ale ten příjem je trochu složitější, protože tam už se musí ověřovat ty spamy. Takže standardní validace, to jsou takové ty věci, jakože, co třeba máme u nás nastavený, tak gray listing, pokud jste s naším mail serverem nikdy nekomunikovali, tak jako náš mail server bude 15 vteřin mlčet, pak vám zabije spojení a pokud se do nějakých 5 minut nepřipojíte znovu a neskusíte to doručit, tak jste na blacklistu, protože spameři jaksi nemají čas, když toho mail server jo, takže z toho se využívá. Potom jsou tam kontroly blacklistů, potom je tam jakoby blokový pozdržení, že prostě 30 sekund se čeká, než se vůbec přijme spojení, což zase jakoby mail servery tohle s tím to nemají problém, když to spameři jako těžkej, protože ti potřebují doručit milion zpráv. Takže toto jsou ty standardní testy. Potom se přistoupí ke kontrole toho DKIMu, potom se kontroluje to envelope from, ta vnější, ta přes to SPFko, případně přes caller ID, to tady není. A potom se aplikují tady ten DMARC policy, který, jak si nám teda říká, co se má dít. A potom na základě toho ten cílový mail server si jako ukládá někde nějaký logy, z kterých potom vám pošle ten report. Tady teďka nevidím, OK, to asi není. Tak ten prostě doručí vám zpátky report a ten e-mail teda buď to skončí v karanténě, nebo se zahodí, nebo to projde a ještě se vám to rozstřídí do spamu. Takže malinko se ten simple vytrácí. Tohle je pro ty, co by to chtěli implementovat, tak ten DMARC má takový krásný gotcha, že když chcete doručovat ten report na adresu jiné domény, než je ta, kterou nastavujete, což třeba my máme, že máme domény nějakých jakože klientů, nebo i třeba naše jiné domény, ale mail server máme na griffard.cz, tak vlastně na griffard.cz musíme jakoby zpětně odkazovat všechny domény, který od kterých chceme přijímat ty reporty. Je to zase kvůli spamu, že? Protože jinak by se pak DMARC používal na to, aby se dělali takový ty distribuované útoky, prostě, že je to prostě takový bláznivý, celý složitý. Takže tohle to si člověk přidá do své domény a tím jakoby povolí z té jedné domény, že jako chce, aby to přijímalo tady ten report. Pak je další, spam assassin asi znáte, to jako rozebírat nebudu. Tam prostě to je úplně totální heuristika, to vezme ten e-mail a kouká na něho a hledá tam Viagru a takové věci. A když to najde, tak jsou s tím potom problémy. A různé další věci, jakože třeba, jakože jak máte udělané obrázky a tak. Pak blacklisty, tohle je třeba naše aktuální nastavení, dneska jsem ho vytahoval. Když k nám chcete poslat e-mail, tak kromě těch všech checků, který jsem teďka povídal, se ještě kontroluje oproti těmhle všem blacklistům a postupně se tam přidávají body. Takže nedoporučuji mít jako jeden blacklist a pokud jako selže, tak jakože konec. Protože velmi často se stává, že třeba jsou útoky i na ty blacklisty a někdo tam potom nasype data, které nejsou pravda. A jakože teďka poslední dobou už se mi několikrát stalo, že normálně takhle do těch blacklistů se dostali odchozí servery Microsoftu a Google a potom prostě nešli přijmout e-maily z Outlook.com, což je jako problém, že? Když tam mají jako klienti v cloudu
Office 365, tak jako pak nepřijmete nic. Takže doporučuji si to takhle rozházet, mít to jako hodně distribuovaný, ty body sbírat prostě postupně po kouskách a až když máte třeba 3-4, vám prostě potvrdí, že to je problém, tak teprve ten e-mail, jakoby, aby se dostal do toho, že spadne do spamu. A jenom ještě řeknu, předtím, než jsme tohle všechno nastavili, tak nám chodili tak jako nějaký, mohlo být tak jako každý 3 vteřiny jako jeden spam do inboxu. Jsme s tím měli fakt jako problém, proto to jako teďka ukazuju. Ty DNSBL, to je jako DNS Blacklist, vlastně ty DNS Blacklist věci fungují, nebo ty blacklisty fungují tak, že se trošičku jakoby nahekovali do DNSka. Protože DNS je největší distribuovaná databáze, že jo. To prostě funguje úplně celosvětově a krásně se to kešuje, to je na tom jako paráda. Takže oni udělali prostě to, že mají nějakou svoji doménu, třeba v tomhle případě to je spamhouse.org, ty jsou vytahaný o tam, a oni mají, teďka teda nevím přesně, jak je ten formát, ale že máte třeba, když chcete si ověřit, jestli griffard.cz prostě je rozesílatel spamu, tak řeknete cz.griffard.sbl.spamhouse.org a podíváte se, jestli existuje DNS záznam. A pokud jo, tak jsme na blacklistu, a pokud ne, tak tam nejsme. A to je takový jako takováhle věc. A ještě se tam potom teďka nějaký další rozšíření, že to ještě umí říct jako, že možná. Maybe. To je návratový typ. V tohle je všechno heuristika. True, false a maybe. Já jsem tady chtěl ukázat, že ty DNSBL jsou různýho typu. Těch blacklistů existují prostě tisíce. A je fakt jako nutný si před tím, než to člověk nasadí na ten mail server, přečíst, co a jak přesně ten, jakoby, co ten blacklist přesně dělá, jak je jako analyzovaný, jak je budovaný a jak se z něho třeba vyřadit, taky dobrý vědět. A tak. Protože je tam jako obrovský rozdíl. Tady jsem si dovolil, zkusím otevřít. Tady jsem si dal, ups, tohle je IP adresa hubu tady. Jo, tohle je, jakože jsem se díval jenom, jestli je v blacklistu. A důležitý je se tady podívat, tady jsou jako nějaký zkratky, kterým jako není rozumět. Což je teda škoda, protože on je to tady vysvětlený. To SBLko, je databáze, která jakoby, tam si nejsou přesně jisté, jak oni to určují, ale je to jako databáze, kde ten spamhouse nedoporučuje, aby se od nich přijímali e-maily. To XBL, to jsou seznamy počítačů, který byly napadeny nějakýma červama nebo botnetama a podobnýma věcma, automaticky na blacklistu. PBL, to je blacklist, který je hodně statický, o tam se prakticky nedá dostat, protože to je seznam adres, který jsou určený pro koncový uživatele. Takže třeba typicky, pokud máte UPCčko, tak jste tam. Nebo v podstatě jakýhokoliv připojovatele pro domácnosti. A to jsou vlastně, tady můžu na to kliknout, to jsou vlastně jakýkoliv IP adresy, které jsou určený pro koncový uživatele, protože koncový uživatel přece nemá ze svého počítače co odesílat nějaký maily. Jo? Ten to má prostě přeposílat dál na nějaký mail server, který je k tomu autorizovaný a který má všechny ty potřebné ověření, jako ten DMARC a DKIM a podobný, SPF-ko. Takže tohle je jakoby věc, že jak se kdysi dávno vám prostě na kartičce dal připojovatel jako smtp.carneval.cz, tak jakože to už prostě jako není, jo. To jako fakt nedělejte, to vám nedojde ten e-mail, protože budete téměř úplně jistý na tomhle tom blacklistu. Pak je tam ještě další domain blacklist, ten zase kontroluje domény, nevím přesně podle čeho. Ale jakože fakt je potřeba, když to chce člověk nastavit, tak si prostě sednout a na půl dne a fakt si prostě ty blacklisty projít a vybrat jenom ty dobrý. Protože je tam jako taky spoustu bullshitu v tom a potom vám prostě nebudou chodit maily kvůli tomu. To je škoda. Aha. Super. Další věc, co se dá udělat, to se dá teda i automatizovat, v nete na to teda podpora, pokud vím, není, ale
asi se to, jakože nemělo by to být zase takový problém to dodělat, tak je S/MIME. Pokud posíláte něco citlivého, přemýšlím, co by tak mohlo být citlivý. Hlavně třeba, pokud chcete mít jakoby důvěryhodnost vašich, pokud chcete, aby vaši uživatelé jako to považovali za důvěryhodnou věc a třeba jste předešli z té phishingu a takovýmhle věcem, tak vy vlastně můžete ty e-maily všechny podepisovat. Prostě nepodepisujte to postsignum. Jakože sice to na České poště jako krásně jde vydat, úplně jednoduše, jakože paní to měla, úplně mě dostala, já jsem to zařizoval u nás ve firmě, tak měla to hrozně rychle, asi za 20 minut jsem byl u toho okýnka vybavený s fleškou a s podpisem, bylo to úplně paráda, ale jakože stalo mě to asi jenom 6 papírů, jako fakt to bylo super. No akorát problém je to, že ten podpis, tomu podpisu nikdo nevěří. Jo, protože postsignum se podepsalo samo sebou. Takže vlastně, jo, a taky zajímavé je, že vlastně naše úřady zase věří jenom postsignum, takže jakoby v podstatě vy nemáte moc žádnou šanci, jak si udělat jako nějaký podpis, kterýmu teda jako věří tak nějak jako všichni. Takže jo, takže prostě postsignum jenom na úřady, tak to je jenom tak jako odbočka, když tak nějaký global sign nebo něco takového. A podepisovat se to dá teda tím pádem z aplikace, šifrovat určitě ne, protože neexistuje, pokud vím, žádný nějaký funkční globální ten adresář veřejných klíčů. Teďka se teda rozjíždí Keybase, tak možná, že ten to někdy třeba nějak přebere, ale zatím to vypadá hodně geekovsky, takže asi to moc jakože do veřejnosti jako nepřeroste, že by si člověk jako založil e-mail a automaticky měl podpis, aby to jako prostě jenom kliknul na ten zámeček a ono to prostě sešifrovalo to, jakože nevím. Ale třeba výborně to má vyřešený Apple na iPhoneu. Stačí jenom zakliknout a funguje to úplně výborně. Tady jenom ukážu v kratěnce, jak to funguje. Je to asymetrická šifra zase, takže potřebuji zase ten veřejný klíč a soukromý klíč. Tady v tomhle mechanismu není v podstatě žádný způsob, jak se vyměňují ty klíče jakože pomocí nějaké databáze, nebo není nějaký centralizovaný, takže potřebujete nějakou autoritu, které budete věřit, což je právě ten problém s tím postsignum. Proč to říkám? No, ten formát vypadá tak, že máte, víte, jak vypadá MIME? Multiple message, teďka nevím, jak se to jmenuje, multiple, no prostě je to multipart formát, že máte ten e-mail, to je taková textová věc, že jo, kde vlastně původně to vzniklo tak, že máte takový to from, nějaký e-mail to, nějaký e-mail subject, dvojtečka, dva entry a pak máte obsah e-mailu. No a protože bylo potřeba vymyslet něco zpětně kompatibilního, tak vymysleli MIME, což je věc, která je plně a pouze textová. A protože potřebovali do toho e-mailu nedostat HTML-ko a potřebovali tam dostat text, tak vymysleli něco, čemu se říká boundary. Prostě nějaký oddělovač. Takže je tam prostě hlavička, boundary, která má nějaký náhodný nesmysl a tím se rozdělí ty dvě části toho e-mailu. Takže potom máte prostě na začátku tu textovou, pak máte boundary, pak je HTML. Jsou tam znova nějaký hlavičky. A S/MIME to posunula jako na next level. Ti do jedné té části v té boundary, jako mezi těma dvouma, v tom vnějším MIMEu, tak do jedné té části vložili další MIME. A tím to takhle jako zanořili do sebe. A pokud to chcete zašifrovat, tak ještě k tomu je zašifrovaný. A podpis funguje tak, že se vezme tady tohle celý na začátku, včetně těch hlaviček, to zašifrovaný, spočítá se z toho hash a zašifruje se to privátním klíčem. A ta druhá strana musí věřit vašemu veřejnému klíči, který je taky součástí e-mailu. Normálně se tam přidá jako další část. A pokud věříte té certifikační autoritě, tak se to dá tím ověřit, že ten e-mail byl nezměněn a že je v pořádku. Zase na Macu a na iPhoneu to prostě funguje úplně krásně. Třeba Outlook to umí taky krásně. Protože vy si totiž ty veřejné klíče přidáváte normálně ke kontaktům úplně automaticky, když vám to někdo pošle, e-mail, který je podepsaný, tak automaticky se to přidá do adresáře k tomu kontaktu, pokud ten podpis je validní. Takže pak, když mu dáte odpovědět, tak už se to umí zašifrovat, stačí kliknout na zámeček. Funguje pěkně. Tohle je poslední, myslím, že věc. Jo. To je spíš teda o doručitelnosti. A to je, že minimálně každý hromadný e-mail dneska by fakt jako měl mít hlavičku list unsubscribe,
což dělá to, že teďka ty novější e-mailoví klienti tak zobrazují takové to, chcete se z tohoto newsletteru odhlásit a máte tam jedno tlačítko na odhlášení. A dokonce, co je skvělý, tak když někdo řekne, že tenhle e-mail je spam a vy máte tu hlavičku list unsubscribe, tak se ho to zeptá a nechcete se raději odhlásit, což je úplně skvělý, protože když vy posíláte hromadný e-maily na Gmail a prostě 200 lidí vám tam hodí spam, tak jste skončili u Google. Pokud máte tuhle tu hlavičku, tak jste na tom o hodně líp, protože dost lidí tam klikne na chce se odhlásit, tak jim potom prosím pak neposílejte už žádný e-maily. Porušujete tím zákon. Praktická věc, protože dohlídat tohle všechno je jako těžký, tak tady ukážu nástroj, který je úplně skvělej. Je hrozně hezký teda. Přijdete tam, dostanete adresu, napíšete mu e-mail klidně ho i podepíšu, dám odeslat. Tak on vlastně si zčekne svůj inbox, že jsem mu poslal zprávu. Řekne, perfect. Tak pokud dostanete tohle, tak jste v cajku. A tady je rozepsaný proč. Že máte tady, jak vypadá ta zpráva, verze, zdroják, tady máte všechny ty hlavičky, jo? Včetně těch různých prostě věcí, které tady asi ukazovat teďka nebudu. Já jsem říkal, že jsou tam, spousta heuristik. Každý z těch nástrojů, kterým to projde, přidává do toho e-mailu ty x-ový hlavičky, aby se to dalo debugovat. Jo, protože potom, když vám spadne e-mail do spamu, tak nemáte šanci zjistit, proč se to stalo. No, byste neměli šanci. Takhle jakoby každá ta věc, kterou to projde, tak si do toho e-mailu prostě přidá svoje hlavičky a řekne, no, za mě 6 z 10, pustil jsem to dál. Jo, a takhle to dělá Avast antivirus, kdo ví co prostě, tam prostě těch hlaviček, když to dojde, tak to prostě přibývá, jo. Takže takovýmhle způsobem, no to takhle to dopadlo, no. To jsou jenom hlavičky. Spam Assassin. Tohle to právě ověřuje to SPF-ko, Sender ID, DKIM, DMARC test. Tohle je ten PTR záznam, jo, to RDNS, to je ten PTR. Tohle to ověřuje zase to jméno. A toto je A-record. Tohle sekce se týká hlavně hromadných e-mailů, kde vám to říká, jakoby třeba když pošlete e-mail a v něm je jenom obrázek, takže to jako není úplně OK, že jako asi to jako nedojde. A něco třeba o URLkách a podobně, tohle to čekuje blacklisty a tohle to kontroluje odkazy, které jsou jako rozbitý. Další věc je, tohle to je jakoby taková věc jakože provozní, jenom jako čeknu, jestli se náhodou něco nerozbilo. Pokud se něco rozbije, tak je na to další tool, jmenuje se to MX Super Tool. To není jenom nějaká tool. To je super tool, je to postavený na nějakým ASPčku. A umí to fakt úplně všechno. Jo, tohle z toho všechno můžete udělat. Takže třeba já tady řeknu Griffard.cz a on si to domyslel, co chci dělat. MX, tak jo, tak MX. A on vám prostě poví, co si o tom myslí. A dá se to takhle krásně debugovat, fakt všechno možný. S tím, jakoby od těch DNSek až prostě po vadně nastavený mail server a podobně. Mimochodem, když už jsme u té bezpečnosti, tak jak je Qualys SSL Labs, tak on neumí čekovat SSLko na SMTPku, ale našel jsem na fórech nějaký jiný nástroj, který dělá úplně přesně to stejný, akorát, že tam můžete zadat custom port, tak pak to umí, OK, asi nejde internet,
který to umí checknout na jiným portu. Takže potom můžete takhle krásně ověřit i třeba SMTP nebo nevím, IMAP, který vlastně používá taky SSL, že třeba zjistíte, že tam máte nějakou díru. Třeba heartbleed nebo něco takového ještě pořád. Na mail servery se nikdo nedívá, že jo? Tak to je za mě všechno, děkuju za pozornost.